Další tiskové konference, že měla letošní v tomto roce, pokud se nic nestane, a vítám vás, i kdo jste přišli, jenom jsem osobně udělala společnost i vás, kdo jste se připojili online, upozorním jenom, že se dělá záznam, pořizujeme záznam, nahráváme, potom mám na dispozici později zvuk a začnu mít prvním bodem, poprosím pana starostu o bílou magistrálu a dobrovolné příspěvky na údržbu věčnosti. Dobré dopoledne. Tak, co se týče tohohle bodu, tak on má dvě části, ale souvisí spolu. Začnu tím, že rada města souhlasila s vypsáním nebo s konáním sbírky. Jejímž účelem je zhromažďování finančních prostředků, dobrovolných finančních prostředků na údržbu lyžařských tratí tady v regionu na Žďársku, kolem Žďáru nad Sázavou. Nyní je žádost na kraji, jakmile nám ji schválí, tak vlastně budeme moci i už fyzicky prostě vybírat ty peníze přes QR kódy. Půjde o QR kódy, které umožní výběr částek ve výši 100 korun anebo v libovolné částce, že budou technicky vedle sebe fungovat dva. Jak jsem řekl, účel té sbírky je údržba lyžařských tratí, případně pořízení a údržba techniky, která je na údržbu tratí potřeba. Určitě znáte legendární jméno pana Holemáře, který tady kolem Žďárska s neutuchajícím nadšením a energii ty tratě upravuje. Sbírku pořádá město, nikoliv Sportis, byť ty trasy upravuje tedy on. A my jsme našli inspiraci už v mikroregionu Novoměstska nebo v subregionu Velké Dářsko, kde vlastně tímto způsobem se snaží získat nějaké dodatečné peníze, protože oni ty úpravy těch tratí skutečně něco stojí. Ty QR kódy budou umístěny na informační cedulích na tratích a případně provozovatelů občerstvení, kam lyžaři jezdí. Tak a tohle je, řekněme, první část tohohle mého příspěvku. A ta druhá část, která s tím souvisí, je projekt Bílé magistrály. To je projekt, který zastřešuje Koruna Vysočiny, čili společnost destinačního managementu. A jde o to, že když si poskládáte trasy, které jsou na Žďársku, na Novoměstsku, na Bystřicku, tak vlastně dostanete stovky kilometrů běžeckých tratí, které vlastně jsou propojeny. A dostanete se ze Žďárska až na Bystřicko a naopak. Můžete to vzít přes Velké Dáře. Ale ačkoliv ty trati jsou propojené, tak ty informace propojené nejsou. Takže my jsme se v rámci Koruny Vysočiny rozhodli, že vlastně všechny ty informace o těch lyžařských trasách sloučíme na jednoduchou microsajtu. Najdete ji na www.bilamagistrala.korunavysočiny.cz nebo se tam proklikáte přímo přes hlavní stránky Koruny Vysočiny. A v podstatě se jedná o stránku, která sbírá od všech těch velkých spolků a organizací, které ty tratě upravují, aktuální informace. Když se podíváte na ty webovky, tak skutečně vidíte, že ta nabídka běžkařských tras je u nás opravdu velká a je to vlastně tady ten informační portál nebo informační servis i takovou prevencí toho overturismu, čili toho česky se tomu říká přehlcení turismem. Typický příklad jsou tři studně, že jo, kde nezaparkujete, když ale opět 10 km dál máte v jiných místech naopak s krásnou stopu bez návštěvníků. Takže
ty informace se tam pravidelně aktualizují. Vedle těch velkých hráčů, jako je Žďársko, Novoměstsko, Velké Dářko, Bystřicko, tak se přidávají i řekněme menší hráči, jako je Hrálec, Pratka, Křižánky, Niklovice. Ten systém je unikátní v tom, že se vlastně přizpůsobuje svým vybavením a zavedeným systémům těm jednotlivým organizacím nebo spolkům. To znamená, nechceme jako ty velké portály, aby museli investovat finanční prostředky do způsobení nějakých webových nástrojů na to, aby jsme mohli ty informace zhromažďovat, ale naopak se přizpůsobujeme tím systémem jiným, to znamená je komplementární se všemi těmi informačními dílčími zdroji, tak aby jsme je zbytečně nezatěžovali. Jinak řeknu, že ten projekt prošel minulý víkend prvním testem, samozřejmě má ještě nějaké úchy, co se týče funkčnosti, ale ty postupně vylepšujeme, takže kdokoliv bude chtít mít komplexní aktuální informace o trasách od Žďáru po Bystřici, tak je najde na té zmiňované stránce www.bylamagistrala.korunavysočiny.cz. Pane Frofo, prosba, denní náklady na údržbu běžecké stopy nebo těch lyžařských stop, dají se nějak říci, aby jeden den provozu kolik stojí? Hejte, asi v průměru by to se říci dalo, samozřejmě závisí na klimatických podmínkách, ale když si vezmeme, takhle zimy jsou slabší, ale ty náklady za údržbu lyžařských tratí máme, poprosím, když tak, kdyby Blanka vzala a jen poslední rok, dva, a to by se dalo pak asi vidělit počtem té zimní sezóny, by se dalo lyžovat. A jenom u této sbírky, kdyby bylo do budoucna možné každý týden zaslat na občasník nejvyšší dar, aby bylo vidět, kdo daroval nejvyšší částku, nemůže tam být jméno, ale prostě rekord týdne, jaká byla nejvyšší částka darovaná na běžeckou stopu, aby ti, co neplatí, aby věděli, kdo platí za ně. To pro vás všechno, pane. Někdo užívá běžeckou stopu bezplatně, někdo rád obdaruje ty, kteří to udržují, tak jako jenom aby bylo vidět, jaké tam jsou zhruba dary a všechno je, co stojí v této době. No, je to tak. Třeba máme informaci, že to Novoměstsko vybere takhle cca 40 000 ročně, což není zanedbatelná částka. A skutečně, že v kontextu toho, kolik dneska stojí pohonné hmoty, účast na té rolbě, musíte něco upravit, zaměstnáváte člověka, který ty trasy hospodařuje, takže něco to stojí a je určitě fajn a budeme si vážit každého, kdo jako ocení to, že ty trasy jsou připravené a ocení to tím, že dobrovolně něco málo přispěje. Můžu zeptat, jaký rozsah tras dotuje přímo Žďár nad Sázavou? No, jsou to ty nejen geograficky trasy směrem na Pilák, na Poličku. Jestli by se nedalo říct, kolik. Tak to vám neumím říct teď. Nemám se dalo, ale nějaký právě roční náklady, jestli by to tak odnáčilo. A potom jenom, kdy tam budou ty QR kódy na těch tabulích. Pojďte se, aby jsme tam mohli vylepit, tak teďka čekáme na schválení té sbírky ze strany kraje, což je nějaká jako ryze administrativní krok. Byli bychom rádi, kdyby jako jsme z kraje ledna mohli začít ty, nebo v první půlce ledna začít ty QR kódy lepovat, instalovat na ty informační tabule a těm provozovatelům občerstvení. Děkuji. To je všechno. Tak poprosím opět pana starostu o druhý bod, a to je projektová dokumentace pro park Lafar. Rada města schválila výběr dodavatele na zakázku projektová dokumentace pro městský park Lafar.
Tu zakázku vyhrála společnost Atregia, což je brněnský ateliér. Dodám jenom, že my jsme před tím vlastním výběrovým řízením realizovali takzvané předběžné tržní konzultace, což je standardní nástroj pro procesní zákon o veřejných zakázkách, kdy jsme si od potenciálních uchazečů zjišťovali různé informace a jejich náhled na ten projekt tak, aby jsme to zadání, aby to zadání bylo natolik přesné a kvalitní, že se do něho přihlásí účastníci. Já to říkám trošku jako odbočku, protože se stává, že třeba někdy úřady vyhlásí výběrové řízení, pak se tam nikdy nikdo nepřihlásí, protože prostě to zadání, ty představy jsou trošku mimo jako realitu nebo možnosti třeba potom těch realizátorů. No. Takže proto si jak ty předběžné tržní konzultace, my jsme oslovili 8 ateliérů, vítězní byl tedy ten ateliér Atregia, hodnota zakázky je 1 497 800 Kč. Důležité je říct, že se snažíme přistupovat k tomu projektu komplexně, to i vyplynulo z těch konzultací, to znamená, nebude to práce jednoho hlavního projektanta, ale požadavkem je, že v tom týmu bude pracovat i specialista na krajinářskou architekturu, na dopravní stavby a na vodohospodářské stavby. Protože kdo to znáte, tak ten prostor je poměrně velký, je tam vlastně v blízkosti cyklostezka, z hlediska reliefu toho terénu, tak určitě je záhodno dobře pracovat s vodou, z hlediska zadržování, ale i vytváření nějakých biodiverzitních prvků. A samozřejmě musí to být zasazeno do nějakého urbanisticko-krajinářského konceptu, takže proto požadujeme, aby ten tým byl jaksi víc multioborový a nebyla to práce jednoho člověka. Jinak předpokládáme, že ta budoucí realizace parku by byla po etapách, nicméně první část bychom realizovali v nějaké hodnotě plus minus 1 000 000 Kč v příštím roce a šlo by o terénní úpravy, modelaci terénu na základě zeminy, která tam bude dovezena z rybníku Velký Posměch, který se nyní rekonstruuje. Jenom abyste měli zase kontext, bohužel v Česku je zákon, že když kopnete do země, tak se z té hlíny stává odpad. A abyste ji mohli dál použít třeba právě pro ty parkové terénní úpravy, tak to musí projít nějakým schvalovacím procesem. A jedna vlastně z podmínek toho je, že máte projektovou dokumentaci, která jasně definuje, jak s tou zeminou bude naloženo, jak bude vypadat to její uložení, alias jak bude vypadat ten terén a modelace toho terénu nebo té nějaké mikrokrajiny, kde se využije. Dotazy, prosím. Já jsem to nepřeslechla, ale jak velkého území se bude týkat ten projekt? No, to vám neumím říct na hektary, ale tak kdo znáte, tak je to vlastně to území podél ulice Sázavské, tam, kde teďka vyrostly a ještě vyrostou bytové domy. Takže to je vlastně území ohraničené ulicí Sázavská, co tam je Hrnčířská. Barvířská. No, takže na mapě můžeme když tak ukázat, nebo Blanka dopošla, abyste věděla. A to je teď jakoby prázdné území, volné, normální, jakoby... No,
teď to je takové v podstatě neutěšené území, i vzhledem k tomu, že tam pořád ještě probíhá nějaká stavební činnost, tak je tam, že třeba dílčí nějaká zemnutí ornice a tak dále, ale do budoucna právě tím, jak se ten to sídliště Klafar dynamicky rozvíjí a vlastně vznikla už osmá čtvrt Žďáru, tak ta forma občanské vybavenosti je na místě. Ještě jestli můžu zeptat, jestli je to zadání jako lesopark nebo právě třeba hřiště pro děti, nebo co tam vlastně by mělo být? No, mělo by to být s ohledem na, na to velké území právě takové jako multifunkční krajinářské řešení, kde by bylo jak hřiště, tak pochopitelně vegetační úpravy, říkáte lesopark, vodní prvky, měla by tam být optimálně vedena dál ta cyklostezka a nějaká cestní síť. Takový jako nový prostě park, nový městský park. Tak děkujeme za dotazy. Online vypadám, že žádné nejsou. Tak poprosím pana místostarostu Jaroslava Hrdvičáka o bod číslo 3, a to je výsledek výběrového řízení na ředitele. Tak dobré dopoledne. Já bych vás tímto rád informoval o výsledku výběrového řízení na pozici ředitele příspěvkové organizace knihovna Matěje Josefa Sichry. Do výběrového řízení se nám přihlásili dva uchazeči, pan magistr Roman Kratochvíl, stávající ředitel knihovny, a paní inženýrka Martina Sedláková. Výběrovou komisí byla doporučena paní inženýrka Martina Sedláková a rada města dne 19.12. akceptovala doporučení hodnotící komise a jmenovala je. Jo, s tím, že paní ředitelka Sedláková by měla nastoupit 16.1.2020. Pane místostarosto, paní Sedláková je v nějakém vztahu s panem Sedlákem, vedoucím odboru kultury? Ano, je to jeho manželka. A nemáte strach, že budou probíhat pracovní porady u Sedláků doma, nikoliv na radnici? Toho se úplně nebojím. Naopak, když budu pracovat tady a ještě doma, tak to je sen každého vedení města. Ušetříme. Jako za porady doma, takže je to vlastně lepší? To, že třeba se nemůžu hádat, jestli budou večeři třeba krupičná kaše a budou naopak řešit knihovnu i doma. Pracovní problémy i doma. Přesně tak. Úředník, který řeší pracovní problémy doma, to je úplně sen každého politika. A má paní Sedláková nějaké úkoly, jako vizi nebo cokoliv dalšího, co by měla jako ředitelka knihovny dosáhnout, nějaká kritéria, která jsou jí stanovená jakoby pro cíle? Má, a právě ty vize, které ona nám stavila, byl ten důvod, proč jsme se přiklonili jakoby na její stranu. Tak se pochlubte, které vize vám představila? Jak bych chtěla rozvíjet knihovnu? Tak určitě bych chtěla, a to se mně osobně velice líbilo, v tuto chvíli knihovna funguje tak, že v podstatě funguje v rámci těch budov, nebo té budovy. Ona knihovnu jako takovou chce nějakým způsobem, jak to říct, vytáhnout do světa, když to možná řeknu blbě. Zabudovité zdi. A chce se aktivně zapojovat na městských akcích, kde si myslím, že oni mají co nabídnout, a myslím si, že jsou schopni tam sehnat další pravidelné čtenáře. Čili knihovna bude mít stánek na městských akcích a tam bude nabízet knížky? Konkrétně jsme to úplně neřešili, ale i toto je možné, spíš tam bude probíhat prezentace té knihovny jako takové. V podstatě, když si mohu doplnit, tak tam hlavní myšlenka je, že knihovna nemá být jenom řekněme knihovnou knih, ale má to být aktivní a výrazný centrum ve smyslu komunitního centra, protože je to jedna vlastně nebo jediná instituce, kde může přijít kdokoliv, aniž by po něm ta instituce něco chtěla ve smyslu
musíte si něco koupit, pořídit, zkonzumovat a tak dále. Je to právě, v tom spočívá velký potenciál knihovny v 21. století, že nejenom, že půjčuje knihy, ale právě umožňuje nějaký rozvoj komunitního a společenského života v tom městě. A samozřejmě je důležité, aby ta instituce se nedefinovala jenom tím, tak jsme tady na náměstí na téhle adrese, ale aby obrazně řešeno vyšla i za tím potenciálním uživatelem, za tím žárákem. A za dovolením taky doplním pana starostu ještě jo, k tomu výběrovému řízení. Takže paní Sedláková nám přímo tady sdělila, že by si představovala do budoucna, aby knihovna byla jakýmsi obývacím pokojem, přímo takhle to nazvala, v rámci té komunity nebo toho komunitního setkávání. Což je velká výzva a my věříme, že ji naplní. No tak to je úplně v kyně. A kolik radních města Žďáru je klientem městské knihovny nebo pravidelně dochází? Nevíte, kolik radních má čtenářský průkaz? To nevíme, kolik radních má čtenářský průkaz. A nemohl byste se, pane starosto, zeptat jenom na příští radě, jako kdo má čtenářský průkaz, jenom tak anketa? Jak jsem řekl, pro vás všechno. Skvělé, děkuji. My ho máme. A vodíme tam i naše vnoučata. A celkem dost pravidelně. Děkujeme, téma jsme asi vyčerpali. Poprosím o bod 4 opět pana starostu Jaroslava Hedličáka, a to je zvýšení poplatků za odpad. Tak jak už proběhlo i médii, i na tiskové konferenci, zastupitelstvo města ve čtvrtek 15.12. projednávalo obecně závaznou vyhlášku o místním poplatku za odpadové hospodářství, kterou doporučila schválit rada města. Obecně závazná vyhláška byla tak schválena tak, jak byla předložena, to znamená ještě jednou zopakuji, 696 Kč za nebo na poplatníka a rok s osvobozením dětí do jednoho roku na roky 2023 a 2024 a následné navýšení na 840 Kč od roku 2025. S tím, že jediná novinka je ta, že na zastupitelstvu bylo doprovodným usnesením udělená výjimka občanů města, kteří se déle jak 300 dní v roce zdržují v zahraničí a jsou toto schopni doložit. Pane starosto, strategie odpadového hospodářství doporučovala vedení města navýšit úředníky nebo posílit odbor, který se bude věnovat komunálnímu odpadu o další pracovní síly. Plánujete nějak posílit činnost tohoto odboru komunálního hospodářství a najmout další úředníky na problematiku odpadového hospodářství? Já v tuto chvíli, co mohu říct, tak je to, že 1.12., když tak mě prosím někdo opravte, tak nastoupila na odbor komunálních služeb nová kolegyně, která se právě má věnovat této problematice. A jejím úkolem bude co přesně? Kontrolovat odpady, co lidi vyhazují, nebo dělat smlouvy? Spíš výběr toho, jak to říct, věnovat se výběru jakoby toho poplatku, kdo zaplatil, kdo nezaplatil. Čili ale taková pokladní, řekněme. Nevím, jestli se to dá říct úplně takhle, ale samozřejmě v rámci nějaké zastupitelnosti kolegyně prostě bude dělat to, co bude zrovna potřeba. Ale bude tam právě i ta kontrola v terénu, uznána kontrola řídění a podpora právě naplňování té strategie, odpadové strategie a implementaci těch jednotlivých návrhů. A v minulosti se týdenní odpady, hlavně odvozy, hlavně na jaře a na podzim, měnily na 14-denní. Počítáte i s těmi změnami do budoucna, že budete upravovat frekvenci odpadů, nebo to bude každý týden přijede popelářské auto, odveze popelnici? Teď já si myslím, že ten systém, který je v tuto chvíli jakoby zavedený, tak by měl pokračovat s tím, že v rámci vánočních svátků teďka a balení dárku a podobně ty svozy jsou jakoby zhuštěny tak, aby nezůstávaly odpadky kolem popelnic a bylo vždy vyveženo. Jasně, tam se na tu frekvenci odpadu, čili jinak řečeno, jestli bude frekvence týdenní pro celé město, anebo tak, jak v minulosti, že týdenní svozy byly přeměněny na 14 denní. To bylo tuším letos na jaře.
Mělo by to pokračovat v té režii, jak to teďka, to znamená někde týdenní, někde 14 týdenní. Hmm. Tak díky za dotazy, žádné další zřejmě nejsou. Poprosím k bodu 5 o komentář k rozpočtu, postupně všichni členy vedení Tak my ten bod máme rozdělený, jenom abyste viděli podle gescí, takže ve stručnosti vždycky okomentujeme za tu svoji gesci ty, řekněme, nejzásadnější rozpočtové body. V úvodu jenom zmíním, že schválený rozpočet počítá s výdaji ve výši 705 milionů a na straně příjmů je taky 705 milionů s tím, že příjmy ve výši 641 milionů jsou příjmy daní, kapitálové příjmy, různé formy příjmů, ale zbývajících 63 milionů do těch 705 se skládají z úvěru ve výši 29 milionů a 35 milionů jsou přebytky, zapojení přebytků rozpočtu minulých let alias zapojení úspor. Tak, co se týče těch nejdůležitějších z mé gestce, což je rozvoj a investice, tak zmíním propojku Jamskou Salér. Právě proto se bral ten investiční úvěr z Národní rozvojové banky, vyložený na infrastrukturní projekt. Teď už se čeká na vydání stavebního povolení. Předpokládáme zahájení prací s tím, jak to dovolí počasí. Tak, potom ještě zmíním, zahájí se rekonstrukce Vysocké ulice, ono postupně všechny ty věci, tady asi na tiskové konferenci se postupně objeví, ale ať máte aspoň takový nějaký telegrafický přehled. V druhé polovině roku konečně rekonstrukce Staré radnice, plánuje se rekonstrukce včetně cyklochodníku na ulici Udárenské. Potom z těch menších investic jsou dětská hřiště a psí hřiště, které využíme z letoška, protože jsem potřeboval počkat na dokončení revitalizace vodojemu. Dodělal se velký posměch a tady já jsem řekl, že ten park Klafar bude za milion, ale já jsem si to tady, to se omlouvám, prohodil. Velký posměch, tam už se doplatí jen milion a ten park Klafar bude za 2,5 milionu. Tak to se omlouvám, když jsem si to četl, tak je to nějak takhle dízlo. Myslíte realizace? Těch terénních úprav. No, ta první fáze, co ta první fáze, ano, to se omlouvám, jsem si to zaměnil s tím posměchem, jak se tam bude vozit ten, ta zemina. A ještě asi zmíním street park, to zná rozšíření skate parku s pump trackem. Pak už to jsou relativně jako drobné investice nebo investice do budov. Potom je ještě dodám řada projektů, které jsou podmíněny získáním dotace. To jsou třeba revitalizace okolice, interiér knihovny, levá strana náměstí, rekonstrukce fotbalového hřiště, včetně rozsáhlé sítě retenčních nádrží, dále rekonstrukce velkého žďárského rybníka, bývalý městský úřad, modernizace učeben, druhá zeše, třetí zeše. Pro tyhle ty investice je v rozpočtu rezerva, tak aby jsme byli vždycky schopni předfinancovat tu akci, než přijde potom ex post dotace. Ale říkám, tohle je trošku jako holub na střeše v tom, že musíme počkat, jak dopadnou ta dotační řízení. Já bych se zeptala jenom na tu propojku k Salerovi, jenom jestli byste mohl zopakovat, kolik to bude stát a jak dlouho by to mělo trvat, nebo i třeba jak to bude, jak je vlastně dlouhá. Jo, v příštím roce počítáme s investicí kolem 30 milionů, jinak
mám za to teď ta finální částka je 65 milionů. A ta rekonstrukce by měla trvat, nebo pardon, rekonstrukce, ta výstavba by měla trvat rok. Takže ono se nám to přehoupne pak do roku 24. A na jaře by se teda už mohlo začít. Ano. Máte tam už vysoutěženou firmu stavební. Máme. Takže tam už je vybraná. Tam už je vybraná. Teďka vlastně dobíhá to povolovací řízení. S tím, že dotace tam není, předpokládám. Tohle právě bohužel je bez dotace tím, že to je jako lokální nebo obslužná komunikace města, byť je důležitá dopravně, tak to tyhle typy staveb nejsou dotace. Ještě jenom k tomu doplním, že jsme si teda brali na to vyloženě účelový úvěr z té Národní rozvoje banky, která pro tyhle typy investic nabízí municipalitám zvýhodněné úvěry. Ještě prosím o komentář, ptá se paní Kopčáková, jestli teda jste tam stiskala a skončila s dotazy, abych vám do toho neskákala. Paní Kopčáková z Vídeňských novin se ptá, jestli můžete naznačit něco k levé části náměstí. Naznačit, no. Tak, snaha je, ne. Naznačit, tak měl být o úpravu zase povrchu, výsadba nějakých stromů, zavedení cyklodopravy, bezpečné v podobě nějaké cyklostezky. Ono se to nezdá, ale ten prostor není úplně jako jednoduchý, jak parametrově, tak i z hlediska řešení té dopravy, protože že jsou tam místa přechodů, kde je poměrně velký pohyb chodců. Takže to se teďka projektuje, probíhají docela intenzivní jednání i s dopravním inspektorátem Policie České republiky, protože potřebujeme znát názor na bezpečnost a plynulost té motorové dopravy. Takže jakmile ten projekt a podoba budou v nějakých konkrétnějších už prezentovatelných obrysech, tak to samozřejmě na tiskovku vezmeme, ale zatím bych víc nenaznačoval, ať nepustíme nějaké zavádějící informace. Díky, asi další dotazy nejsou, tak poprosím pana Rostislava Dvořáka o komentář. Já děkuji. Uvedu zase letem světem teda některé ty své věce, takže v sociálních službách nás čeká zateplení Svobodáren na Brodské 27 a 33. Je to dokončení vlastně dotačního programu, takže už bylo zahájeno. Další bude rekonstrukce lodží na Libušínské 13. A rekonstrukce 6 bytových jednotek opět na Svobodárně Brodská 33. A jsou to ty prostory po přestěhovaném azylu pro muže. Na domově klidného stáří bychom chtěli provést úpravu a rozšíření plochy zahrady pro naše klienty s celkovým zlepšením zázemí, hlavně toho venkovního zázemí, jak se to týká. Takže teď se dopracovává v podstatě studie, která by měla být snad ještě do konce roku, příští týden předložena a je finalizovaná, takže už jsme v podstatě dohodnutí na tom, jak by měl vypadat potom ten zpracování toho projektu. Ve školství je to mateřská škola, školka Bančurová, kde bude pokračovat investice započatá v letošním roce. Bude se to týkat hlavně venkovní učebny, markízy, výplně oken na chodbách, které souvisí se šatnou, a to je hlavně, bych řekl, energetické opatření, jo, ty výplně na chodbách. Protože to je dlouhá chodba poměrně na té Bančurce a je tam místo, kde dochází k velkému ochlazování z venkovní strany. Potom by se to mělo týkat ještě částečně i Komenského 2. Tam máme zateplení plánované stěn sportovní haly a zvažujeme tam čerpání dotace
která by nám měla pokrýt 40 až 50 nákladů, a buď to z Národní sportovní agentury, anebo z Gastra. Potom základní škola Pět Páchová, tam se to bude týkat rekonstrukce vzduchotechniky, jídelny, a opět budeme žádat z dotačního titulu Gastra. Na poliklinice se to bude týkat, protože to už máme v plánu i, bych řekl, asi 2 roky, rekonstrukce toho bezbariérového vstupu hlavního do budovy polikliniky. A ještě, co se týká SATu, tak chceme pořídit traktor do lesů s příslušenstvím pro obsluhu městských lesů, a bude se to týkat hlavně takových těch prací jednoduchých, kde máme vyškolené zaměstnance na práci s motorovou pilou, a pokud by bylo potřeba udělat nějaký výřez jednoduchý, tak by s vážečkou, která byla součástí toho traktoru, tak bychom se byli schopni obsloužit sami, nemuseli bychom na to si dávat externí firmu. A jen pardon, doplním, samozřejmě všechno to závisí na tom, jak se bude dařit také plnit daňové příjmy. Jo. No, na dveře klepe recese, takže uvidíme, jak se bude hlavně dařit výnosům z DPH, můžeme tady za 2 měsíce jako prezentovat velké redukce těch plánech, ale zatím vycházíme teda z těch předpokladů, že by ty příjmy mohly mít průběh, jak jsem prezentoval. Ještě Blanku pak doplním, jestli bys poslala, jaký je poměr investic v tom rozpočtu. Ten rozpočet je docela proinvestičně laděný. Takže za mě všechno děkuji. Dotazy k panu místostarostovi Dvořákovi? Doplním, že neuvádím teda ještě samozřejmě nějaké statisícová milionové částky, které jsou v rámci oprav. Ve všech těch příspěvkových organizacích ty považuji za normální, běžný, a myslím si, že dojde na jejich řešení. Děkuji. A teď bych poprosila pana místostarostu Jaroslava Hrdličáka a jeho komentář k rozpočtu. Tak já si dovolím začít tou nejvyšší investicí, která nás v rámci odboru komunální služeb v příštím roce čeká. Je to oprava mostu na Studentské ulici, včetně opravy komunikace. Tahleta záležitost nebo tahleta oprava je právě vázaná na opravu nebo rekonstrukci té Vysocké ulice, o které tady mluvil už pan starosta. Co nás čeká jako další, tak jsou rekonstrukce lávek pod Bránským rybníkem, těch dvou, co tam jsou. A další akce jsou zastávky na Květné ulici, kde v tuhle tu chvíli běží příprava projektové dokumentace, a to už tady bylo zmíněno několikrát, osvícení ambitu na Zelené hoře, které by se v příštím roce mělo dotáhnout do konce. Tady k tématu? Jestli byste mohl říct něco blížšího k těm lávkám, kolik to bude stát a jestli to budou nějaké dřevěné lávky, nebo co to je za lávky? Měly by to být, respektive je to nějakých 47 milionů korun, ale nejsou bohužel schopné vám teďka říct, předpokládám, že dřevě nebudou, ale zjistím. Je to rekonstrukce, takže vycházíme ze stejného materiálového řešení. A ty dvě lávky dohromady 4,7 milionů korun, a během příštího roku by měly být vyměněné? Mělo by to být během příštího roku. Můžu se teda ještě zeptat, to je ta lávka, a jak se u ní řešilo, kdo je vlastně jakoby jen majitel, taková ta hned pod Bráňákem, a pak ta druhá jakoby už u fotbaláku, taková ta větší, ta dřevěná? No, ta u fotbaláku, to je v pořádku. Myslíte tam, jak je areál u Šipek, jak je to ohniště? No, to je v pořádku. A vy myslíte teda tu přímo pod tím Bráňským rybníkem, a ta druhá, to je? Jedna je ta jakoby úchodní tam, jak se říká. Jasně. Za tím kamenným mostem. Jo, takže ta je vlastně nad Bránským rybníkem. Jedna nad Bránským a jedna pod Bránským. Tak. Já jsem přemýšlela, jaký kde jsou pod Bránským. Jo. Jsou teda pro pěší a pro cyklisty předpokládám. Ano, jo, přesně tak. Vás je to vše?
Na vedení města, jak se projevilo nezvolení předsedy finančního výboru při sestavování rozpočtu? Chybí předseda finančního výboru u rozpočtu? No, neprojevilo se to nějak, tak rozpočet byl schválen a výbor se sešel a navrhl usnesení, odsouhlasil. Protože všude jinde ve městech mají předsedu finančního výboru, ve Žďáře ho nemají, tak jako jestli to je handicap pro vedení města, že nemá funkci předsedy finančního výboru. Tak to víte, že bychom byli radši, kdyby předseda byl, ale umíme si poradit i bez předsedy. A ty jednání o obsazení v předsedy finančního výboru, jak pokračují? Teď nepokračují, to až v novém roce. Až po novém roce. A chystá koalice svého kandidáta, který by tuhleto funkci obsadil? To vám teď neumím odpovědět. To až pak bude předmětem různých úvah a jednání. Nebo budete někoho přemlouvat v řad opozice? Ne, my jsme taková parta, že tam se tak doplňujeme, že se nemusíme přemlouvat. Třeba pana Šabarta, jestli by to vzal? Tak pan Šabart to měl nabídnuto asi dvakrát už a vždycky se té nabídky vzdal. Takže v tuto chvíli jediná varianta pan Havlíka, toho nikdo nezvolí. To vymyslíme, jak v lednu to vymyslíme. Tak pane Farofo, v lednu budeme mít teda šéfa finančního výboru. No, doufám, že jo. Všichni, že jo, doufám. Taky, vy kvůli tomu nevpíte, pane Hevičáku. Ježiš. Od 5 ráno voláme to s předsedou finančního výboru a ono. No jo, no když on to chce dělat jenom pan Havlík a toho se nechcete vy. Jo, to jsou taky příběhy malého města. No. Tak teď máme za dotazy jedním z příběhů malého města je pomoc v Tusku a to je bod 6. A poprosím pana místostarostu Rostislava Dvořáka, aby se vyjádřil k elektrofonu. Dobře, děkuji. Ono to má. Ten příběh je trošičku širší, tak já se pokusím ho vysvětlit a rozvinout. Takže začalo to všechno poděkováním pana starosty Kustu za sladní dopise v 11. měsíci, v minulém měsíci, s tím, že na konci dopisu uváděl i prosbu o případnou další pomoc, kterou by město mohlo těm uprchlíkům válečným, kteří jsou staženi teďka z té centrální části Ukrajiny do Kustu, pomoci. Takže v tom dopise, v té prosbě bylo přímo konkrétně jmenováno, co by potřebovali, co by jsme sami mohli postarat. Jsou to generátory, dieselový nebo benzínový, potom potraviny, přikrývky, zimní oblečení a léků. Když jsme se potom spojili přímo osobně s panem místostarostou Sabarošem, tak v podstatě řekl, že oni ostatní věci mají, že no, nemusíme vůbec si tím lámat hlavu, ale že hlavně potřebují s tou přibližující se zimou a s tím, co se děje v podstatě v rámci toho bombardování té energetické infrastruktury, takže by potřebovali napájet. Sice poděkovali za čerpadlo, ale když není možný ho připojit na elektřinu, tak v podstatě by bylo k ničemu. Tak jsme začali vyjednávat technické nějaké podmínky a parametry těch čerpadel. Oni nám potom následně, protože to běželo v jednom týdnu, poslali obrázek nějakého generátoru, který by si představili. Byl to, řekl bych, velký generátor. Když jsme ho začali poptávat, tak jsme zjistili, že jednak teda není skladem a že vůbec do tohohle nemůžeme jít, takže bychom jim tu zimu nebyli schopni pomoct, letošní zimu, která nastupuje. A začali jsme se bavit dál o těch parametrech, jestli by bylo možné pomoci něčím menším, nějakýma menšíma zdrojema. Tak nakonec došlo k dohodě. Moc teda chci tady v tom případě poděkovat panu Pospíchalovi z krizového řízení města, který se tahleté problematiky ujal a dostal i od nás odvedení úkol, aby vykomunikoval v podstatě ty možnosti, kde bychom mohli tyhle elektrocentrály nabít. Takže je to z těch hasičských skladů, kde ta možnost je. A tam nám nabízeli, že pořád ještě mají možnost sehnat okamžitě 9 kusů elektrocentrál, které teda mají výkon 5,5 kW. A jsou to třífázové elektrocentrály, takže jsou vhodné pro to napájení.
Domlouvali jsme se i v tom smyslu, že v podstatě tyhle ty menší zdroje by se daly zapojit do série a tím oni by si zlepšili i tu výkonnost. Takže takhle jsme nakonec se na tom dohodli a z hasičské výzbrojny těch 9 elektrocentrál máme přislíbených. Proto jsme i odsouhlasili teďka na zastupitelstvu pomoc ve výši v tom objemu finančním, to je 600 000 korun. A zase jsme přizvali ke spolupráci oblastní charitu. Tak jak to bylo v tom minulém případě, charita v podstatě nám vyšla vstříc a budeme tenhle ten dar řešit ve spolupráci s nimi. Je už i domluvený odvoz těch 9 elektrocentrál, který se bude řešit za pomocí kraje Vysočina. Také opět jako v té první části, když jsme se snažili odvážet tu pomoc, tehdy to byla ještě pomoc pro děti, byly tam pleny, byly tam potraviny, byla tam dětská výživa a podobně, protože jsme to nakládali tady u nás v garáži na městském úřadě a ta expedice je domluvena na 19.1. příštího roku. To znamená, budeme se snažit nějakým způsobem ještě i dál jednat s hasičskou výzbrojnou na dalších elektrocentrálách, protože tahle ta část těch 9 elektrocentrál, kterou máme k dispozici teď a budeme jich zasílat, tak ta je v objemu 400 000 korun. To znamená, do toho objemu, který jsme si schválili, chybí ještě 200 000 korun na čerpání, ale musíme v tuhle chvíli počkat, jaké bude cenové nastavení pro ty elektrocentrály v novém roce. To nám zatím neuměli říct, ale jak budeme vědět a jak budou na skladu, tak vás budeme zase informovat v další nějaké tiskové konferenci nebo při nějaké další tiskové konferenci v lednu. Nějaké dotazy k tématu? Já možná, jestli právě za těch 10 000 byste chtěli ty centrály ještě sehnat do toho 19. ledna, kdy tam by se mělo vést. Pokud se to podaří, tak určitě, ale mám obavy, že se to nepodaří, protože nebyly skladem a i ty výrobci dneska jsou takzvaně vyčerpaní. To znamená, není to vůbec jednoduché, ta pomoc přichází z celé republiky, ze všech krajů a jsou určité možnosti zajištění těch elektrocentrál a všichni se samozřejmě, hlavně ty kraje a obce se obrací na tu hasičskou výzbrojnu a ta v tuhle chvíli víc nemá. Ale mají objednáno. Pokud se nám to podaří, přiložíme to k tomu, pokud nebudeme hledat dál. Děkuji. A musím ještě říct, že teď úplně nejčastější informace jsou takové, že bychom mohli a rádi bychom oslovili, aby se zapojili třeba nějaké sbírky i podnikatelské subjekty města. Jenom ještě zeptat, poslouží to teda přímo v Ústu, ty elektrocentrály? Ano, všechno bylo do Ústu. A nevím, jestli víte, kde je použijí? Tam starosta, myslím, mluvil o školských zařízeních. Tam, kde je to nejdůležitější. Jo? Zdravotní zařízení, školy, jo? A myslím si, že i tohleto, co se týká třeba úřadu a zabezpečení právě té pitné vody a nabíjení, bych řekl, telefonů a nabíjení třeba i počítačů a podobně. To, co nejvíc je potřeba v té komunikaci. Když to starosta Samaroš říkal hlavně školy, školky, protože tam jsou teďka ubytování po tělocvičnách nebo v těch třídách právě lidi z východu Ukrajiny, co utekli. Možná jenom ještě, vy jste, myslím, Zjara říkali při té vodě, že se ten počet obyvatel Ústu v podstatě zdvojnásobil, pořád to platí, že vlastně tam mají takovou přetlaku. Pořád to platí. Město má 25 000 a přišlo tam kolem 10 000. Tak v podstatě počet obyvatel, který tam je, tak se rozšířil ještě o ty uprchlíky, kteří se tam posunuli z té východní části té Ukrajiny. Díky taky, já teď přicházím na řadu Václav Košťán z Turistického informačního centra a přišel jsem pochlubit Ústí, které centrum v poslední době má. Dobrý den, dobré dopoledne.
Tak chtěl bych na úvod říct, že s kolegou Václavem Schubertem jsme opravdu velice šťastní, že letošní rok už byl z hlediska turistického roku a vůbec života normálním rokem. I když jsme zahajovali v květnu v roce 2020, tak jsme byli záhy přerušení pandemií, a to až vlastně do začátku května roku 2021. A ten se pomalu rozjížděl, ale ten letošek už je úplně jiný, úplně v podstatě normální a pro nás tedy na plný provoz. My jsme samozřejmě nabízeli turistům, tak jako ostatní informační centra, všechny suvenýry a známé věci, ale samozřejmě tak, jak doba žádá a hlavně chceme se odlišit, tak jsme vlastně soustředujeme se na regionální produkty. Znáte pivo Santorini z pivovaru Revolta, které je běžně u nás v dostání. Letos to bylo k výročí vysvěcení Zelené hory, speciál Santorini 300, také bylo u nás v dostání. Milovské perníčky, vyloženě pro žďár v půdorysu Zelené hory se siluetou věže kostela svatého Prokopa, vikárické perníkové preclíky. Byla vydána publikace Santorini Hvězda s novými fotografiemi po rozsáhlé rekonstrukci pana Milana Šustra. Takže byli jsme rádi, že můžeme nabízet ty regionální produkty, které teda se setkaly s velkým úspěchem. A protože jsme právě k tomu roku 300 let Zelené hory se snažili zase nechat si udělat nějaký regionální produkt, a protože nám pan Řezníček včelař z Hlinska dodává medovinu, kterou prodáváme, a další produkty, tak jsme si řekli, že protože víme, že existuje 3D, že se dá vyrobit 3D model kostela svatého Jana Nepomuckého na Zelené hoře, a kolega, který shodou okolností studoval žďárskou průmyslovku, tak jeho učitel technických oboru, inženýr Pavel Hájek, se stavil pro nás tento 3D model Zelené hory v požadované velikosti, plastový model, na základě kterého zase jsme ve spolupráci se včelařem oslovili výrobce silikonových koren na Slovensku tedy, který vyrobil výbornou formu. Vidíte, že pak určitě budete moct vidět i na tom finálním produktu, kterým je svíčka ze včelího vosku od pana Řezníčka, že opravdu ty detaily, které jsou na tom 3D modelu, jsou i na samotné svíčce. A opravdu to prvních 100 kusů, které jsme měli, tak byly rozebrány asi během 10 dnů. Takže jsme naštěstí bylo z čeho, přiobjednali další kusy. Takže z celkového počtu 300 kusů máme nyní 100 kusů skladem, 200 kusů jsme prodali během necelých 3 týdnů. Takže za to jsme rádi, a samozřejmě je to suvenír nejenom k výročí 300 let Zelené hory, ale už ho navždy budeme mít jako ten náš, jako ten jediný, který nikde jinde nemají, a zvažujeme i samozřejmě jiné formy materiálů, možná pokud se nám podaří spolupráce s nějakou ideálně regionální čokoládovnou, tak jít i do čokolády, ale určitě ta svíčka, ta bude stabilní na pořád. Příští rok je 300 let od smrti Jana Blažeje, Santiny a Eichla, takže určitě k této příležitosti budeme se snažit zase inovovat. Co nám zase hrálo do karet z hlediska příjmu, nejenom z těch regionálních produktů, tak je zase v podstatě regionální produkt, což je desková hra, jak dobře to u nás znáš, kterou vymyslel pan Liška, proto založil Fox Games, takovou stránku, na které nabízí hru. I on je z Pelhřimova, proto napřed vyšlo Pelhřimovsko, dnes už existuje Třebíčsko, Jihlavsko, Jihlavíčko, Brodsko a zbývalo to Žďársko naše. Takže desková hra, která vlastně se odehrává na území Žďárska, Velkomeziříčska, Novoměstská, Bystřicka, tak je vlastně založena na podstatě těch kvízových her, kdy zapojené obce, které byly osloveny, které se zapojily, tak tam každá má svou kartičku, má tam tři otázky většinou z historie, jsou to poměrně obtížné otázky, vždycky jen jedna odpověď je správná, je tam nějaká zajímavost obce, ale i některé subjekty cestovního ruchu, které byly osloveny, tak se zapojily a mají tam také svoji kartičku, to znamená,
Hra je velmi dobře propracovaná, dá se v ní taktizovat, blokovat proti hráče. Není to taková úplně jednoduchá hra, desková, kvízová, takže velmi dobře propracovaná. Navíc na webu je dobře vysvětlený, jsou vysvětlené složitá pravidla, takže opravdu hra, my jsme objednali 60 kusů her v první válce, první hra se prodala první adventní neděli, během necelých dvou týdnů jsme měli v podstatě hru vyprodanou a objednávali jsme dalších 20 kusů, takže z finálních počtů 80 kusů, teď jsem odcházel, tak bylo 5 kusů. To je jak na zastupitelství blokovat. Takže abych se dostal k finálních číslům z hlediska příjmu. Předpokládali jsme, že letos budeme mít příjmy, celkové roční příjmy ve výši 250 tisíc korun. Překročili jsme tento předpoklad o 80 tisíc. Jsme v současnosti na 330 tisíc příjmech. A takže to je ta část toho prodeje, dejme to těch turistických věcí, ale i těch regionálních produktů, kteří jdou obyvateli obdarovat, je něčím originálním ze Žďáru. No ale co vlastně nám v podstatě hlavně teď mimo sezónu turistickou asi tvoří asi 75% veškeré naší činnosti, tak je prodej vstupenek příspěvkové organizace Kultura Žďár. Tím, jak vlastně se zvýšila nabídka, jedna nabídka filmů v kině, ale možnosti zakoupení lístků na příští rok, na významné koncerty a kulturní události, třeba i za zvýhodněnou cenu, a jsou nabídce už od listopadu, tak my jsme vlastně v rámci těch příjmů za ty vstupenky kultury, tak jsme měli nejsilnější měsíc listopad, který byl téměř 380 tisíc. A v podstatě dosahujeme ke konci roku, je to určitě, se dostaneme na 1,5 milionu příjmech. Takže tím, že vlastně informační centrum je v centru města, je otevřeno denně, bez polední pauzy, lidé si mohou koupit vstupenky buď tedy online, ale starší generace nebo někdo, kdo k tomu nemá důvěru, tak využívá toho osobního prodeje, třeba udělá si rezervaci, ale má možnost si zajít na kulturách, do pokladny pouze v pondělí dopoledne, ale u nás každý den, navíc v sobotu dopoledne, v sezóně ještě celou sobotu a neděli dopoledne. Takže opravdu je tady jasně vidět, jak to informační centrum, protože cestovní ruch ve Žďáře, nebudeme si nalhávat, se odehrává zejména na Zámku a na Zelené hoře, ale my jsme spíš, ta naše funkce je samozřejmě turistické informační centrum, ale zejména informační centrum, kde tady sloužíme jak prodej těch vstupenek. Máme i síť Ticket Portal, také prodáváme vstupenky v této síti. Prodáváme i vstupenky organizacím žďárským, které pořádají nějaké akce, takže to jim zdarma prodáváme. Takže tady je jasně vidět, že ta funkce toho informačního centra pro místní občany je velmi dobře pohodnocena a má svůj význam. Kdyby tady s náma seděl Santin, tak by měl radost. To jste řekl krásně, pane starosto. Ještě možná jenom dodám, že samozřejmě není to jenom o tom osobním kontaktu, je spoustu i telefonických dotazů od místních. Mám pocit, že zvláště seniori, nevím, jestli ještě funguje ta informační linka 1188, myslím, že to bylo ale poměrně dost poplatněno, tak opravdu žádají od nás kontakty na služby, od čistíren, ku příkladu teď prodej vánočních stromků, jak nejsou vánoční stromky najednou před těmi velkými supermarkety, tak najednou lidé vlastně neví, kde si zakoupit stromek. Takže a samozřejmě řeší rezervaci vstupenek, ale i třeba seniori a handicapovaní přijdou, že potřebují jet. Víte, že nám tady jezdí RegioJet a není možné vstup jízdenku koupit jinak než online, tak mnozí přijdou a my jim s tím pomáháme, prostě přímo jim to kupujeme. Takže i tahle pomoc samozřejmě neodmítáme a jsme na pomocně a taky jsme byli za to pochválení vedení města, takže to nás vždycky těší samozřejmě, že... A co jsem zapomněl, strom splnění, ani Jitra Vysočina, že jo, to je důležitá věc.
každoroční, ale letos zase, jak prostě ten covid už neomezuje vlastně nic, zaplať pambu, tak lidé i přes tu krizi jsou velmi štědří a mám pocit, že nám prošlo asi tak 500 dárků rukama. Co nám Hitradio říkalo, tak oni rozdělují v kraji 8,5 tisíce dárků. Pane Košťále, dotaz k té hře. Je tam nějaká otázka, na kterou jste nevěděl odpověď, nebo věděl jste všechno? Je jich tam spoustu, protože Zažďár samozřejmě bych věděl, ale za ty obce to jsou opravdu věci, které jsou skrony, které se týkají historie, ať už nějakých třeba povodních obcí, nebo komu je zasvěcená kapička. Člověk všechno nezná. Určitě vždycky, i když to budete hrát po druhý, po třetí, tak vždycky, i když narazíte na stejnou otázku, tak si myslím, že nejste schopen si jich zapamatovat, na těch otázek tam 320, přes 300. No ale když to hrajete v dětma, najednou zjistíte, že děti jsou chytřejší než vy, tak... To je možný, no. Tak mají tu paměť, jo, takže oni to tam zapíšou do toho neobsazeného místa v tom mozku a zůstane jim to tam díl než mě, že jo, takže určitě to jako není hra na jedno, dvě zahrání. Děkujeme za vyčerpávající informace Václav Košťálovi z Turistického informačního centra a na samotný závěr máme připraveného vedoucího městské policie Martina Kunce pravidelný vyčerpání. Takže pěkný den i za mě. Já musím na Václava Košťála navázat. I my jsme takové menší informační centrum tady ve Žďáře, protože vlastně k nám se na nás se občané obrací 24 hodin denně a opravdu někdy ty dotazy víte, že to tady předestírám, takže jsou také zajímavé. Tentokrát vlastně v tom předvánočním čase nebudu tady říkat nějaké zásahy, které jsme měli vůči agresivitě a různým napadáním. Zaměřím se na pomoc, kterou vlastně vykonáváme tady pro část našich občanů ve městě, a to zejména pro občany, kteří jsou bezdomová, s tím, že v posledním týdnu nebo 10 dnech jsme tady měli velmi mrazivé počasí, kdy vlastně teploty u řeky klesaly až k minus 20. Takže jsme ve spolupráci tady se sociálním odborem města a s místním azylem prováděli de facto skoro každodenní kontrolu našich osob bezdomova, které tady máme vlastně různě rozmístěné po Žďáře, s tím, že jsme jim vysvětlovali situaci, edukovali jsme je v tom, že je tady azylový dům, kde je azylová ubytovna, je tam noclehárna, možnost vlastně využití i teplé židle, dostanou teplé jídlo a část těchto občanů opravdu jak té noclehárny vlastně, tak té teplé židle využilo. S tím souvisí i dva případy, které jsme tady měli. Jeden případ byl v odpoledních hodinách z neděle 18.12., kdy jsme byli upozorněni občanem, že u jednoho objektu tady na periferii města se nachází občan, který tam nějak bezprizorně leží nebo sedí, takže jsme vyrazili na místo. Tam jsme opravdu nalezli občana, jednalo se o místního bezdomovce, který už byl teda podchlazený, takže jsme tam volali jako záchranou službu. Na místě se nám ho podařilo do provozu schopného stavu, ale vzhledem k tomu, že byl velmi silně pod napilem stavu a začal být i agresivní, tak jediná možnost v tomto případě bylo umístění na protialkoholní záchytnou stanici, kam jsme ho teda dopravili. Druhý občan, na kterého jsme též byli upozorněni, to bylo v sobotu v ranních hodinách kolem 8 hodiny ráno, když ten mladík de facto ve věku 20 let táhl někde ze šantánu, no prostě laicky řečeno přebral a potřeboval si odpočinout, ale přitom na místě asi usnul, takže jsme ho probrali a nechali jsme ho teda dojít za naší asistence domů, aby už se to neopakovalo. Takže tentokrát jsme ho nevezli, ale nechali jsme ho pěkně vyběhnout domů na svých. A občané nás upozorňují na zvířectvo s tím, že měli jsme tam oznámení na zamrzlé labutě na Divníku, takže jsme labutě zkontrolovali a zjistili jsme, že k zamrznutí nedošlo, ale je to běžné, kdy vlastně si dělají prostor v tom ledu, jak velmi mrzlo, takže si tam udržovali vlastně vodní hladinu a bylo to pořád. Tak asi tak zkrátce. Dotaz, pane veliteli, bude filové fr doporučení na filové fr?
nějaké, co bude policie hlídat nebo nehlídat, co bude tolerovat? Tak na Silvestra ta tolerance je vždycky maximální a pokud opravdu nedochází k vážnému narušování veřejného pořádku, tak naše aktivity jsou pouze preventivní a spíš na nový rok ráno už sbíráme takové ty odpadlíky, kteří opravdu přebrali a říkám, jak to říkám, u každé nejlepší prevence je opravit domů a k rodinným příslušníkům a následuje represe, které už my se teda neúčastníme, ale určitě je lepší, než to umístěvat někam na protialkoholní nebo ty občany na protialkoholní závislost. Takže nepřebrat. Jak jsme liberální město, ale nepřebrat. Já možná do rozměru ještě doplním, že jsme se bavili o těch odpadech, kolega Hřevičák informoval, tak to, co se týká právě těch vánočních stromků, potom, když už jsou ozdobený a lidi samozřejmě umístili kolem těch kontejnerů, tak vánoční stromky nebude sbírat AVE, ale budou sbírat naše technické služby SAP, jo, a SOS budou zajišťovat. Tak jen doplním. To v nějakých určitých termínech, ten slot bude v každé lokalitě jenom jedno, to se musíme vyplnit. A ty termíny jsou na webu ve zpravodaji. Já bych si dovolila tiskovou konferenci ukončit. Děkuji vám všem, že jste přišli. Děkuji i Vlaškovi Košťálovi z Týcka, který přišel, a Martinovi Kucovi z městské policie. Děkuji se nám vedení města, panu starostovi Martinovi Prkosovi, panu městu starostovi Rostislavu Dvořákovi, dalším panu starostovi Jaroslavu Hřevičákovi a díky, to já si všichni že vám. Šťastný a veselý. Dříve, než ve člověk stačí zeptat, tak tisková konference skončí. Zajímavý. Dobře. Ale to se ptejte. Ale pane starosto, jako vidíte ten fofr, jo? Člověk se ani nemůže vyptat na vaše starosti. Rychlejce je ukončená tisková konference. Tak jo, no. Zeptejte mimo tiskou.